Zdravím, tady je Ráč. Je tu nový kartovzlet na příští týden, je to ale také nadčasový výklad, takže kdykoliv na něj cvaknete v průběhu let a budete mít něco na mysli, tak se téma toho kartovzletu bude vztahovat k otázce, kterou řešíte. Stejně tak fungují ostatní pořady na tomto YouTube kanále v členské sekci. Když přemýšlíte nad něčím, zkuste zapátrat, rolujte seznamy videí a pak na jeden náhodně klikněte. Je to jako kdybyste si vytáhli věštbu z knihovny, řekněme to takhle, komplexní věštbu k té dané otázce. Tak, já si tady zamíchám karty. A uvidím. První. Božské plány. Neměli jsme tady tu kartu už minulý týden. Nápad z hůry. Prý princip nahoře. Inspirace je princip dole. Ne, minulý týden bylo božská inspirace a inspirace. Nápad z hůry. Princip nahoře. Inspirace, princip dole, cesta. Syntéza, výsadek, božské plány. Tak se zdá, že vyrazíme na nějakou cestu. Chodíme i doslova. A možná by to teď chtělo udělat takový malý vstřih příběhový. Jdu dnes s Amálkou lesem. Je po dešti, nikdo nikde. A najednou se v lese blížíme na takovou lesní křižovatku, kde stojí muž a vedle sebe má kartonovou krabici. A na té kartonové krabici je jméno. Gabriela. A ten muž vypráví příběh. Po tom, co jsme se představili, řekli si dobrý den, spustil a začal vyprávět příběh. Příběh o tom, jak se rozvedl, jak žena prodává jeho majetek, jak o spoustu věcí přišel, jak mu umřel otec a jak jeho sestra prodala rodný dům a zase o všechno přišel a také o požáru, kdy u jeho bývalé ženy byli i jeho synové. Syn řekl oheň, zakopl a zemřel. Cesta. Vydáte se na cestu. A na té cestě vám přijde nějaký nápad. Nějaká myšlenka, která bude tak plodná, tak inspirativní, že si uvědomíte jednu věc. Že tu jsou ještě božské plány, které určují a řídí váš osud a vaši cestu. A stejně jako já jsem potkal tohoto muže, s papírovou krabicí s jménem Gabriela. Tak vy můžete potkat někde někoho, kdo vám poví, aniž byste to nějak obzvlášť chtěli, v krátkém časovém úseku nějaký příběh. Střih. Na konci roku 2019 jsem měl několik návštěv. První dvě vyprávěly o tom, jak byli ve vězení. Třetí vyprávěla o sebevraždě sourozence, který skočil do řezačky na dřevo, na pile. Nebo vám z hůry přistrčí před dveře návštěvníky, kteří budou charakterizovat váš osobní příběh v nadcházejících letech. Takže dnes tu dostáváte z hůry jasné varování. Dávejte pozor na to, co vám kdo, kde říká. Zvlášť ten okamžik, kdy si řeknete, co to blábolí. O čem to tady vypráví, o čem to mluví. Tak ten moment se zastavte, protože ten moment k vám přichází důležité poselství, které neříká nic jiného, než poslouchej, co říká, poslouchej, jakou moudrost si z toho vzal, čeho se vzdal, čemu se naučil. Protože to budeš potřebovat v podobné zkoušce, kterou ti z hůry připravíme. A bude to tak absurdní, jako potkat muže v lese s krabicí, kterou má vedle sebe, na který je napsaný jméno Gabriela. A já se budu těšit příště.